Ahoj, krásne rádra. Ináč musíme povedať, že celá režia s tebou spievala. Nie tak pekne ako ty, ale ale snažili sa aj my tuto. Aj my sme sa snažili, ale nejde nám to. Ja si videla, i tancovala si krásne. Našťastie nás nebolo počuť teba rozhodne áno a musíme teda povedať, že naozaj veľmi, veľmi krásny spôsob tvojho spracovania tejto už tentokrát legendárnej skladby. Ďakujem. A sme veľmi, veľmi radi, že dnes si ju tu pre nás zaspievala naživo. Ja ďakujem. Vítaj medzi nami teda. A začneme teda hneď tým, ako vzniklo to, že práve túto skladbu ty ideš naspievať. Lebo má to zaujímavý príbeh. Áno, pretože ja som byla oslovená svým vydavatelstvím, pretože teď je vlastne výročí jak Karla Svobody, tak filmu a tak je to 25 let od toho, kdy pani Ivetka Bartošová Tři oříšky naspívala. Tak poďme na tie čísla. Film má 50 rokov. Áno, Karol Svoboda by mal 85, film 50. V 73. nakrútení, čiže 50. Ano. A naspievaná pesnička 25 let. Přesne tak. Takže som vlastne k tomuto výročí byla oslovená. Samozřejmě jsem trošku nad tím uvažovala, ať jsem velice poctěná, protože přesně tak, jak si říkali, to ikonická písnička. Teď všichni to jako takhle známe, ale říkám si, proč to neskusit a jak říkám, pro mě to je veliká čest, že jsem to mohla takhle jako přespívat. Ale zajímavé je aj to, že nejen vydavatelstvo, které je tvoje vydavatelstvo, ale predovšetkým ľudia, ktorí sú aj za tou skladbou, ktorú my počuje, alebo teda ktorú poznáme možno ešte od Ivety Bartošovej práve pred 25 rokmi. Ona natextovala, alebo teda ona naspievala otextovanú verziu, lebo vo filme počujeme len melódiu, legendárnu, krásnu od pána Svobodu, ale samozrejme ten text prišiel až po tých 25 rokoch, ale človek, ktorý ju textoval, tak ten ťa oslovil, nie? Áno, presne tak vlastne otextoval to Vladimír Kočandrle, ktorý je ředitel mého vydavatelství, takže sa to tak vlastne všechno hezky spojilo. Je to v rodine. Tereska, povedz mi, nebola to pre teba taká nejaká že výzva, možno taký rešpekt, že teda, že ideš do toho, nejdeš predsa len spievať po Ivete Bartošovej, je to také... No práve, to samozrejme som mnela a uvědomuju si, že to bylo, dejme tomu, na takovém jako tenkém ledě, protože že ono se to, jsou lidé, kterým se to líbí, nebo jsou schopni přijmout mou verzi a potom ti, kteří ne, což je úplně v pořádku a je to pochopitelné, takže samozřejmě respekt jsem k tomu měla a mám. Mm-hmm. A mám. To bylo na začátku, čiže mala si prirodzené ten rešpekt, nechcem hovoriť o obavách, lebo to je iba treba mať nejaký rešpekt. Ale skladba je úspešná, ak sa nemýlime, lebo ano, už je 600 tisíc zhliadnutí za relatívne krátky čas. No, je to masakr, je to extrém. Čiže na jednej strane obavy, na druhej strane veľká asi radosť, nie? No, človek z toho má radosť, samozrejme, akoby ty obavy tam pořád sú, ale takhle teda musím říct, že lidé to přijali, pouští si to, což je jako krásný a já jsem za to vděčná. Mm-hmm. Samozřejmě, tak jak jsem říkala, jsou i ti, kteří. Ne, ale což je taky v pořádku. Mm-hmm. Takže je to fajn. Dobré, to se rozděluje, to je v pořádku, no, že tak. Jedný, ano, druhý, ne. Vidíme tu klip, ty si natáčela v zime, v sněhu, nebyla ti zima? To je taká moderná popoluška, aj vlasmi, aj všetky. Já jsem to tak i chtěla, protože rozhodně jsem nechtěla, nebo nechtěli jsme, abych si hrála na popelku jako takovou, protože to prostě neuděláme. Tak jak nikdy, tak nebudou znít tři oříšky, jako to naspívala Ivetka, tak samo prostě popelka jen jedna, jo. Takže jsem chtěla, abych to vlastně pořád byla já, to, že ano, růžová hlava, prostě mám drápy, ano, to jsem taky, já jsem potetovaná, takže taková moderní popelka, dejme tomu. A zima mi úplně nebyla, nebo jako já jsem počítala s nejhorším, že řeknu nějaký minus 10 nebo tohle, ale měli jsme nějakých minus 4 stupně byly. A kde první, jste to krutili? Tohle to byla osada Jizerka a dalo se to vydržet. Potom poslední hodina, protože já jsem předtím, jak jsem vlastně utíkala a ta sukně byla fakt těžká, až jsem nějaký sněhula velký pod tím. A jak jsem utíkala, tak jsem spadla do sněhu vlastně tak se s těma holýma ramena, takže potom, když jsem stala, tak ani jako tatranský čaj nezabíral. takže potom to bylo takový jako už horší, ale zvládli jsme to docela jako rychle. Kdy se to krutilo, prosím tě? Točili jsme to... Tento klip, myslím. Kdy?
Točili jsme to, vím, že to byla nějaká sobota, v neděli se to celý stříhalo. Počkej, ale tento rok ještě to bylo? No jasně, jo. Čiže těž, jakože... To si museli vychytat ten sněh, lebo přece... No, jsme na začátku zimy ještě stále, vyšlo to krásně, že ten sníh tam byl a krásný prostředí, jako celkově lidé tam kolem jezdili na běžkách, tak to bylo hrozně fajn, vždycky se zastavovali a tak se ještě jako prospěvovali se mnou, takže to bylo moc jako hezká atmosféra. A ono, prepáč, já se spýtám, já teda nechodím na krucanie klipov, ty keď tam stojíš, tancuješ a tak ďalej, samozřejmě nespěváš, alebo teda ten zvuk, který počujeme, nie je ten, který tam zpíváš na místě, ale oni ti tam púšťajú tu pesničku asi. Jo. Čiže presne v tom lese někdo ide a iba počuje pesničku tam hrajúcu, hej, no, potom sa pozrie, čiže reálne to tam znelo. Áno, ja do toho ešte ako i spívam normálne, pretože ja si myslím, že je to vždycky fajn, když ten spievák to spívá, pretože vlastne ako vidíte i tu reakci toho tela, anebo když se jako jde do vejšek, tak člověk má jako, že... Takhle jenom dělá, prostě, tak to vypadá jak kapr. Takže se vyšla naplno, takže se to rozlíhalo lesem a bylo to jako takové jako fajn, hezký. Tereska, poznala jsi Ivetu Bartošovu osobně? Ne. Nikdy jste se ví, bohužel ne. Samozřejmě písničky ano, jsem poslouchala, doteď poslouchám, ale osobně ne. A žánrovo, ako jsi stotožněna právě s takýmto žánrom, s těmito pesničkami, s takovouto melancholiou? Alebo já si myslím, že mě to je velice blízké, jako já to mám moc ráda, tady ty, jako, to jsou prostě krásné melodie, které už jako... Také nadčasové, také věčné. Přesně tak už a obávám se, že už jako... Už nic tak krásného, jako pan Svoboda psal celkově, už si myslím, že jako nevznikne. Protože když si to vezmeme, to je tolik krásných skladeb, co vzniklo a všichni je známe. A myslím si, že to jde z generace na generaci, kdy prostě ti lidé si to pamatujou. Takže se obávám, že už jako... A nebo třeba něco překvapí, ale možná tohodle... Možná právě teraz se narodil. Tohodle, možná ano. Ale pan Svoboda to jakože... To naozaj... V rámci našej geopolitickej zonácie prostě no, nie je tak veľa ľudí ako on. To sú krásne veci. A pre teba Vianoce, čo znamená Vianoce? Čo sa ti najviac s Vianocami spája? Keď sa povie Vianoce, na čo myslíš ako prvé? Jídlo. Áno, dobré. Ne, ja si ďalej graci. Víte co, ja mám Vánoce spojené tak, tím jak mi vždycky přijde, že ve vzduchu je nějaký kouzlo. Už když začne jakoby ten první prosinec, tak jak člověk chodí po tom městě a teď všechno jako svítí, tak je takový jako hrozně rozněžnělej a citlivý, že já kolikrát jdu jako po městě a teď už je jako tma, teď to tak jako bliká, teď lidé stojí na těch trzích a já říkám, že to je tak krásný a teď mi tam třeba jako zní nějaký last Christmas jo, a já že jo, takže taková ta, to, že lidé se jako mám pocit vždycky chovají hrozně hezky. A to se mi na tom líbí, nákupní centra, to je blbý, ale hlavně to, že člověk je s tou svojí rodinou, kdy přes ten rok je toho hodně a není možnost jakoby být spolu tak často, tak pro mě je to tohle, takový ten relax trošku a samozřejmě i to jídlo, bramborový salát a... tyhle hrachové polívky a cukrový samozřejmě. Čiže hrachovou polívku robíte a kapra evidentně, či ne? Kapor tam je? U nás jsem moc kapra jako nedělal, ale jako byl i kapr nebo... Lebo myslím, že na Slovensku právě ta tradice z Čech přišla, že kapor jako vianočný, ak se nemýlím. A řízky a vím, že jsme dělávali kdysi i kachnu, ale to už bylo tolik jídla, že jsme pak jenom seděli takhle narvaní. A to už si říkám, no dobrý, zase nemusí to být takový obžerství, takže tohle to no. A stretávate sa ako celá rodina, alebo je to v takom menšom, komornejšom prostredí? My už asi 5 let sme trávime ako všichni, takže teta, strejda, babička, bratranci, ségra, takže je to takový ako ve veľkým, no. A což je fajn, pretože ja si myslím, že o tom ty Vánoce mají být, ako být spolu. Teraz ťa čaká taký oddych, ale budúci rok... Ano. Asi aj turné. Predpokladám, že tvoji fanúšikovia ťa budú môcť niekde vidieť. Pripravuješ teda turné? Áno, presne tak. Příští rok moje první turné vlastne po koncerte, co som měla v Lucerne, Rúžovou Lucernu, takže to bolo krásne. Sme vyhlásili turné a ja sa na to hrozně moc teším, pretože chceme vlastne vytvořiť i nový program trošičku, aby bylo odlišnej i od té Lucerny.
a máme asi 6 zastávek, jestli se nemýlím. Mm-hmm. Třeba pro vás by to bylo nejblíž do Brna nebo Zlín třeba. Slovensku, takže jste srdečně zváni, Slovensko ještě ne. Mm-hmm. Ale máme to tak jako, že možná do budoucna bychom se ji odvážili a skočili. Dohodí my to máme rádi. Dohodí se s manažerom, skočili prosím, i na Slovensko, už tak jako, už se takhle to krábe, ale takže uvažujeme i nad tím, ale teďkon ty Čechy, aby nám to vyšlo tak, jak chceme. Takže jste všichni srdečně zváni. Děkujeme za pozvání a samozřejmě my tebe prajeme hlavně krásné svátky. Děkuji vám. Které aj nám si spestrila nádhernou skladbou, remakeom legendárnej veci, které si dala naozaj zase další krásný punc. Děkujeme. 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 A já jdem.